Čau lidi, já vás vítám u nejnovějšího videa. Dneska tady s kamarádama, s Hemikem, s Vestrem a s Martokem. Martok se teprve připravuje a připojuje na náš nový server Victoria, o kterém jsem točil už včera video, že vydáváme novou sezónu. My dneska tady budeme chviličku s klukama takhle hrát, uděláme si takový malý gameplay, takže kdo má rád moje gameplay, tak určitě si přijde na svý. A zároveň jsem vám tady chtěl ukázat pár nových věcí, které jsem setupnul, ještě než vyrazíme pro vás, takže když se takhle portnu na spawn. Možná, musím si prvně dát příkazy. Když se portnu na spawn, tak vám ukážu novinky. Máme tady například různý portály pro začátečníky, takže nemusíte všichni začínat na jednom místě. Můžete si vybrat, jestli začnete na severu, nebo na východě, nebo na jihu. Každá z vesnic, která je v tom portálu konkrétním, tak má nějaký menší výhody, nebo nějaký konkrétní NPCčka. Třeba na severu jsou úkoly, takže tam si lidi musí chodit pro úkoly, třeba na různý sběr různých věcí, na crafting, na zabíjení příšer, nebo na třeba nějaký donesení nějakých konkrétních předmětů, na pěstování a tak dále. To vám všechno samozřejmě zvyšuje zkušenosti, které si potom můžete investovat do svých atributů a tak dále a tak dále. Krom toho samozřejmě tam dostáváte i zkušenosti do vašich profesí, které si tady můžete vybrat a ty potom ovlivňují to, co můžete vyrábět, protože ne všechny předměty můžou vyrábět všechny profese. Takže tohle jsme tady dneska setupnuli, já vám ukážu třeba, jak vypadají ty questy, takže když tady takhle projdu a u sebe mám asi nějakou věc, která mi zabraňuje portování zrovna, nebo vám to vlastně můžu ukázat třeba tady, tady máme třeba hráčský obchod, takže to je docela zajímavá věc, tady můžete třeba registrovat svoje předměty, které chcete prodat, takže tady můžete například registrovat nějaké věci ze svého inventáře, já tady třeba dám tenhle ten resin, můžu tady určit, za kolik zlata ho prodám a potom ho tady takhle prodám a bude se těm ostatním hráčům potom zobrazovat v této záložce. Máme tady vlastní banky, máme tady i potom další ty questy a tak dále, pokud se mi teda podaří se teleportovat, já se podívám. Item prevents you from teleporting. Co mám sakra u sebe, co mi zabraňuje teleportaci? Tenhle ten baťoch. Já ho teďka vyhodím, abych vám to ukázal. Vidíte, že máme i různý barevný portály, abyste se v tom vyznali a tak dále. A nepřeháníme to s nějakýma velkýma stavbama, protože nechceme, aby ten server moc lagoval. Nicméně, tady si můžete brát spoustu questů. Máme tady úkoly, jak jsem říkal, třeba na donešení různých věcí. Máme tady úkoly třeba na různou výrobu, která vám přidává XPčka do vašich levelů, anebo třeba takhle různý. A různý výzvy a tak dále. Stejně tak tady najdete třeba arénu s různýma bossema a těch bossů tady na serveru máme asi 20, takže se nemusíte bát, že by hra skončila až po, nebo rovnou po tom posledním bossovi. No a to je tak zhruba asi teďka všechno. My tady samozřejmě chystáme spoustu věcí, aby vás ta hra bavila a tak dále. Všechno komunikujeme mezi sebou, takže pokud chcete i vy ovlivnit to, jak se server rozvíjí a kam se bude rozvíjet, tak se určitě připojte se na Discord, kam všechno diskutujeme, hlasujeme o různých věcech a tak dále. A my si teďka s klukama jednoduše půjdeme zahrát a já už se za nima portuju. Tak co, kluci, jste připravený? Samozřejmě. Výborně. Hmy, lightning import, vidíš to? Jo. Tak. Tady máš pětivězdičkový lightning, to vrdělo. Já jsem si teďka ten baťoch, co jsem si vyrobil, tak jsem si ho úspěšně rozbil kvůli videu, abych mohl ukázat teleportaci. Takže super. A máme nějaký luk nebo něco? Jo, já mám v bedně tady. Jo, já mám taky luk u sebe. Tak. Doma to bude horší. Šípy budou určitě horší, ale možná aspoň nějaký dřevěný, aby jsme si vzali sebou. A ještě jsem si říkal, že budu potřebovat ten pickaxe. Takže to rozhodně. Pickaxe si vezmeme všichni. Nějaký jo. Maso u sebe mám. A tady nějaký věcičky nahážu do truhly. A můžeme asi vyrazit. Já si tady dám ještě luk k sobě. Mám 40 čípů, není to málo. Trošku mi to přijde. Co chceme prozkoumávat teda? Půjdeme asi normálně do lesa a vezmeme klasiku, vezmeme kopky, vezmeme tin, vezmeme měď a prostě, aby jsme mohli začít dělat bronz. Takže tyhle ty věci základní bych začal dělat. Já si tady ještě možná vezmu pár těch mladých výrůstků na nějaký šípy a můžeme vyrazit. Tak.
jak na serveru, teďka je zhruba 6 lidí. Začali jsme dneska první den, natáčíme to první den, kdy jsme server spustili a už tady dneska bylo 8 unikátních lidí, takže děkuju všem, co se připojili a všem, co se snaží se serverem něco dělat, nějak pomoct třeba. Tak já tady ještě rozbiju tyhle ty jedny dřeva, vyrobíme si 80 čípů. To by mohlo stačit, co myslíš? No, to určitě, spíš si ti rozbije luk, takže hlavně je opravit si luk. A nebo bychom si možná mohli u sebe po cestě nakutat nějaký dřevo a vzít si člověče pár dřeva na working bench, ať si můžeme vzít vždycky stanici na vyrábění sebou a opravit si to teoreticky kdekoliv. Protože ono stačí, když to schováš třeba pod kopec někde dobře, nebo třeba pod nějaký převis a tam to jde taky používat, víš? Že nemusíš stavět ani bejsku. Třeba v trollcavece jde stavit... Hele, dávám ti do té druhé čestky, jak máš jedno na udělaný už jídlo, tak na to neudělaný, tak ti tam házím jakože syrový, jo? Když to přepracuješ, tak ať to... Dobrý, já mám u sebe docela dost věcí, takže já jsem asi připravený. A teoreticky by se nám... Jo, tam backpack nezvedá vlastně váhu, takže to je jedno. Takže asi můžeme vyrazit. Půjdeme na jich, ne? Tamhle. Jak je ten černý les? Jo, půjdeme na jich. Dobře. Super. Nějaký jídlo, šípy. Hele, mám tady u sebe nějakou tuniku, kdyby někdo chtěl z kůže. Jo, já se vezmu určitě. Jo, tak tady máš tuniku. Tak. Paráda. No, jsem je hodila na čest, tvrdě. Jo. Když se rovnou hodilo dolů do slotu jakože na vybavení. Mhm. To je na automatiku, no, tady ty věci. Hej, tady ty prasata bychom určitě měli potom obestavět, tady ten stone na spawnování prasat. A uděláme si tady velkou farmu na prasata, dívej, kolik jich tam je. To bude ale super. Jo, pojďme vyrazit. A jakmile potom budeme mít bronz, tak bychom si mohli udělat i to, hřebíky. A udělat si vozík, ať můžeme vozit toho víc. Co nám vyplatí. Už ležíme. A já i pavouček tamhle, na levou boku. Snad si nás nevšimne zbytečně. Grupu ještě založte. Jo, založíme grupu, to je dobrý nápad, takže vidíte lidi, že můžete... Jasně, můžete si tady přidat lidi do přátel pomocí pluska, jakmile je máte v přátelích, napíšete tam jenom jejich jméno, tak potom si můžete takhle kliknout na ručičky a to jim pošle pozvánku do skupiny a jakmile mají skupinu, tak už se vám takhle vlevo zobrazuje, že jsou ve skupině a teďka už jednoduše sdílíte zkušenosti, vidíte se na mapě kdekoliv a máte prostě shareovaný tenhle ten progres, což je taková malá předzvěst nějakých guild, který určitě bychom chtěli mít na serveru, ale zatím jsme se k tomu úplně nedostali, protože ty modifikace ještě na to nejsou. Každopádně tohle to je taková předzvěst toho, jak by to mohlo fungovat. A dostávám tady na prdel od neků. Počkej, potřebuji si doplnit nějaký zdraví. Dobrý. Kostlivci. Víš co to má? Já jsem si říkal, že já asi půjdu na takový holovce, že budu mít ty kuše a tyhle ty věci. Lukáš asi půjde kopí štít, ne? Já půjdu palce a štít. Palcáčtí, no. Mace, jakoby, palice. Ty půjdeš asi toho mage, ne? Tady na ty krystaly a tady na ty věci. Tak já bych šel na toho kušníka. Tak. Hele, tady je nějaká kopka. Tu už jste vybral. Prošel. Jo, tak to asi ještě není možná odnovený. Uplynulo se do mnoha herních dnů, jakže jsi to vyžel celou dobu. Jo, to je možný. Tak možný. Kostupce toho, Peťa. Jinak lidi, komu dřív vadilo, že ztrácel zkušenosti při smrti, tak teďka by to mělo být minimalizovaný. Ale někdo dal zrovna odběr na YouTube, děkuju, Jane. Tak. Dvacetosm jsem mu zandal. Paráda. Hele, tamhle je nějaká to. Tady je tady ta věž a u té věže jsou tady ty sudy občas. A ty sudy, když rozbiješ, tak v nich občas může být třeba fine wood nebo nějaký kus bronzu nebo něco. Dívej, tady je
zrovna hromada kůže tady byla. Dvě jelení kůže a dva tyny v tom byly. Takže super. Tady ty věci se celkem vyplatí. A z těch stoliček padá fine wood, takže to je taky takový malý hack, jak si to zjednodušit. Tak co, jsou v tom dungeonu nebo nehmy? Hele, já tady zatím začnu kopat tin, jo? Tome, tin vypadá takhle, to asi znáš. Jo. Tady ho je hromada, tak pojďme klidně, protože ho budeme muset nanosit do basicy hromadu. Teď si nejsem jistý čeho, ale buď to tinu nebo mědi se vždycky cínu nebo mědi se nosí dvojnásobek. Mědi se nosí dvojnásobek. A jo, tak to je na prd, no. A toho tinu, to tady můžeme potěžit hezky. No, přepni si to. Tak, super. 180. Těším se na opasky, máme tady různé opasky s různýma efektama. Takže to bude taky určitě super si najít. Různý sety, které vám můžou přinášet různý bonusy a buffy, takže nošení třeba více váhy, nebo různý bonusy třeba do fightění. A veškerý jakoby takhle věci se dají najít právě díky módu v Nej, který dokáže, nebo ukazuje veškerý tyhle věci, co jsou v serveru, co by se hodilo. Přesně tak, ten najdete v inventáři, tady v záložce v Nej. A tady máte veškerý předměty takhle seřazený po stránkách, můžete pomocí šipek s tím scrollovat. Vždycky, když budete chtít vědět, jak třeba s něčím začít, třeba s nějakou alchymií, tak můžete vždycky napsat třeba alchymii, podíváte se třeba tady nějaký stůl, vidíte, co na něj potřebujete na výrobu a co potom se dá všechno v tom stolečku třeba vyrábět. Když vás vždycky něco zaujme, třeba tenhle ten potion, tak opět na něj jednoduše kliknete a vidíte, co na něj potřebujete na tu výrobu. Takže tenhle ten v Nej je docela slušný nástroj, abyste se v tom serveru vyznali. Jinak samozřejmě budeme na server, hlavně na Discord server, přidávat různý tutoriály, jak se některé věci dělají a nedělají, ale samozřejmě musíte pochopit, že já ten server víceméně spravuju sám, takže některé věci prostě budou hold chvilku trvat. Co je tohle? To je shooter? Jo, to je asi shooter. To nebude tin. Tak. No, je tady spawner, čím se pinguje? Pinguje se na mapě normálně kolečkem. Tady? Tímhle s tím směrem jde vidět. Jo. Tak to bych nechal a potom si z něj můžeme udělat farmu, víš, jak jsem točil tenkrát to video. Na XP a na tyhle věci. Tady na tom serveru je docela důležitý si dělat různé farmy na zkušenosti, protože zkušenosti tady určují, jestli můžete určitý monstra zabíjet. Bosové tady mají různý levely, takže třeba Ektýra můžete zabíjet až pokud jste pátý level, protože on má 20 a je tam rozpětí těch levelů 15, abyste z něj dostávali zkušenosti a zároveň byli schopní ho poškozovat. A stejně tak to mají i ostatní bosové. Třeba Elder potřebujete, myslím, level 40 nebo možná 30, teď si nejsem jistý. Všechno budete mít zase na tom Discordu případně, nebo se můžete kdykoliv zeptat. Hele, já už jsem skoro přetížený, kucí. Mám tinu. Já taky, ale tinu máme hromady, ale potřebujeme si najít. Jo, jsem našel měď. Ježiš, tady je ten spawner. Ajajajajaj, krvácím. To je taky nějaká člověče, nějaká novinka, ne to krvácení, to tam dřív snad nebylo ani, si nejsem jistý. Bleeding. No, cože máte za profese? A my teďka máme profese. Já mám mining. Máte někdo Lambra? Já jsem si uvědomil, člověče, že já mám ještě zapnutýho admina, jak jsem předtím ukazoval ty věci, to bych si mohl vypnout. Tak. Hele, já zatím profese nemám nějaký rozvinutý, ale vybral jsem si mining, ranching, jewel crafting a foraging. Ten foraging bych si chtěl nechat. Oh shit, hoši, troll. A toho určitě nezabijem. 26, no tak to nedám ani já. No, Peťa, jak přiběhli z toho spawneru, tak jako jo. To tady trošku rozhodili, no. Trošičku, hele, já zdrhám a nechám v base ten tin a pak se vrátím, protože nemá cenu umřít. Vzít to rychlou cestou, takzvaně. Ale víte co, kuci, víte co je dobrý, našel jsem tu spicy papriku, pálivou,
Takže můžeme zasadit nový semínka. Ta teraz... A ta potřebuje něco jako že to na jinýho. Bronzo to potřebuješ, ty hrábky jakoby. Přesně ne, tak. Ale jakože myslím krajinu, jestli stačí Meadows, tak. Teoreticky by možná stačili Meadows a pokud nebudou stačit, tak tady v Dark Forestu bude muset být nějaký políčko. Ale naštěstí to mám blízko, takže... Teoreticky je to v pohodě. To tamhle stojí jelen na pavoukovi, nebo co? No, vedle sebe. A to je pořádný jelen, to bude velký level. Vidíte, že tady máme slepice, máme tady tyhle ty různý krystaly, máme tady medvědy, spavuje se nám toho ve světě opravdu hodně, takže budete mít určitě co objevovat a nebudete se 100% nudit. A spousta nových věcí taky můžete tajmovat, takže budete mít spoustu nových zvířátek. Tohle to jsou jabloně, ze kterých padají jabka, ze kterých můžete pít koláče nebo dělat různé recepty. A samozřejmě ne všechny recepty může dělat kuchař, některý jsem dal třeba do sběrače, protože když jsou to recepty z bobulí, tak to dávalo smysl. A některý třeba recepty může dělat naopak farmář a tak dále a tak dále. Z masa třeba zase rancher, neboli chovatel. Tak, hele, donesl jsem do bejsky ten tin, takže ho tam takhle švihnu. Co nám tady ještě, co nám tady může přibýt? Toto... 26 troll to bylo. No, 26 to bude žužula bužo. Já si představím, že jsem sedmička teprve. Tak to už jsi o 4 levely vyšší než já, takže to jsi úplně v pohodě. Čověče. To jsi naprosto v pořádku. To už ti chybí na něj jenom 7 plus 15, tak to už skoro můžeš zabíjet 2 levely, nebo kolik ne? 3. Tak to máš takovou. A on se mě nechce pustit, tak nějak. No. Tak oni mají nějakou agro zónu, do které tě pronásledují prostě. Ale zase ty trollové se dají dobře zneužít na to těžení. Přemýšlím, jestli tam u toho kopru někde... Jo, ale... Teď máš ho tady vedle sebe, jo? Tak... Vidím. Tady máš břízu, můžeš to vyzkoušet a rovnou ukázat, tak se dá zneužít. A on mi tady zrovna nějak tak trošku buguje, ten troll. A zdá se, že na mě kašle. A jde po někom jiným, což je dobrý. To vrací. A, teď mám teda zrovna nějaký lagy, tak možná, že se mi to nějak seká. Ne, on se vrací zpátky. Ojojojoj. Jo, už je tady. Už je tady. A nemám z něj radost. A, zasek. Došla mi energie právě teď. Super. No nic. Schovám se tady do nějaké věžičky a budu doufat, že... Troll neumí ničit věžičky. A myslím, že se pletu. Aspoň toho pavouka tady bych rád sejmul. Na zkušenosti. Tak, pavouka mám. Mám 3 kopry a několik tynů. 18 tynů, 3 kopry. Víš co, já teda vezmu toho trola a přiběhnu k tobě a on nám to tam vytěží možná. Když bude tak hodnej. Jseš někde u toho, Tome? Ne, já jsem na sever od tebe. Já jsem v domečku a to dávám do domečku. Jo, tak tady je Hemik někde u mě. Ale pojď, já jsem u toho. Jo. Tady, běžím. Jak jsem pingnul teďko. Aha. Běžím. Nejsem si jistý, jestli po mně jde pořád. Už je těžko říct. Asi po mně nejde. Vzal to. Srap. Budu muset využít fyzickou sílu a vytěžit to vlastníma rukama. To prase. Tak. Ty
Dobrý. Trpajzlík to dostal. Teďka pojďme dál. Těžíme. A? Našel jsem dobrý místečko. Těžím 3 nebo 4 šutry zároveň. No, mám tady vedle sebe Bruta. I ty, Brute. A sakra. Trošku se nám to tady... Kdyby jednoho. Já to tady trošku vystraším tou pochodní, ale... No, asi ne dlouho, koukám. Ajaj, hoši. Tady je nějaký nájezd. Menší. Vizim. To já asi zhruba taky, ale člověče, mám 7 koprů, ale to není úplně ideální. Bude to stačit na nějaký základní craft možná, nějaký jedný věci. Ale raději bych toho vzal víc. Budu se muset vrátit a vyčistit to. Juhu, kopr. Nicméně asi můžeme být rádi, jsme rádi, tohle to byl opravdu obrovský nájezd. Teoreticky nám to bude stačit aspoň na ten vozík. S tím vozíkem už se pak dá dělat ledascos. Kolik máš kopru ty, Lukáši? 5. 5. No, 7, to je dobrý, to máme 5. Já mám bronzu. 3. Dobrý, 6 bronzů. S tím už se dá něco vyrábět. Tak potřebuješ 5 mědí na to, abys postavil ten kovářský stůl, že? Ještě tohle, no. Tak to možná ani nám to nevyjde teoreticky, no. Uvidíme. Tady získám pár zkušeností. A já, je došla energie. Přezbrojíme. Pořádnej souboj tady svádím s nima. Ale už se mi to daří celkem blokovat. No, tak teď se mi to zrovna nevydařilo. Tak, to je ono. To blokování je dost dobrý. Ty už máš ohnivý šípy, jo? To má pěkně. Jo. Hele, tamhle je Great Dwarf Shaman, ale toho bych nechodil. Ten má velký level na nás. Asi. Tak. Počkej, dáme si crafting. Donesu do basky toto. Tady už se nám pálí to z toho. Tady už se nám pálí. Koukám věci. To přidám do toho smeltru. Čekej, tady se dává koul. Jo, 18 tady. Smeltr. Jo. Ještě mám u sebe nějaký tin. Nevím, pomůžeš mi? Že abychom si měli udělat nějaký systém, člověče, v tom baráčku, už to začíná být chaos. Ale potřebujeme dřevo, hromadné dřevo, no. What? Po 8 životech, když vás chytne, jo, tak bacha. Nesmí vás trefit tou srandou. Jo, ten poison dává, jo, ten šaman, nebo co? No, poison, fire, ještě něco má srandu. Fire infuse draw šamanu. Jo. Tak, dáme si co? Já mám u sebe nějakou tu měď. To ještě můžu narovat tady. Dobrý.
Jo, my nemáme uhlí. My nemáme uhlíčko. Máme nějaký uhlí venku? Jo, tady je. Už to vidím. Dáme si tady nějaký steak. Tady nafutrujeme uhlí. Paráda. Když dojedou šípy za chvilku, potřebuji pomoct s tím šamanem. No dobře. Pokusím se ti pomoct, ale... Jo, on je 18, dobrý. A zase healuje žebrak. No člověče, teď mi dal nějaký poison a rozbil se mi luk, super. Tak a je to. A je to přátelé, to byl perfektní blok. A teďka si můžeme rozdělit nový body, dostali jsme 10 bodů, 4. level. A můžeme si investovat body. Samozřejmě si můžeme i restartovat, to stojí nějaký goldy. A jinak si můžeme rozdělovat body. Vždycky, když se někam takhle bod přiřadím, tak mi to ukazuje, kolik mi to přidává a čeho. Takže tady mi to třeba ukazuje, že mi to snižuje staminu používání a že mi to snižuje staminu při skákání a zvyšuje mi to obnovu staminy. Což asi by bylo na toho lučišníka celkem dobrý, takže já si dám nějaký body do toho a potom to akceptnu a už to nejde vrátit, pokud zase samozřejmě to nerestartnu. Tak, tady se nám vypálily další tiny. A my už ale zase nemáme to, my už zase nemáme koul. Takže já tady budu muset nafutrovat ještě tohle. Paráda. Takže tady máme nějaký dřevo nafutrovaný, to nám bude vyrábět uhlí. Tohle nám začne pálit za chvilku zase toto. Co ty se tady grilluješ? Tak mám toho kováře, blacksmitha. Takže ten má nějakou, myslím, slevu, ne, na ty věci, nebo ne? Je to možný. Vždycky, když to, tak u těch profesí... To je rozepsaný, tuším, jenom teď nevím, kde zrovna. Počkej, message log. Tady jsou různý vybavení, to není ono asi. A já ty profese, když tak ještě někde přihodím na Discord, ona každá profese má nějakou výhodu, no, pochopitelně. Tak. Tady to už máme skoro vypálený. Kolik nás bude stát ten vozík? Ježiš. Vlastně vozík ani teďka nechcem. My chceme tu měď vypálit, že? No, získat měď a udělat hlavně ten stoleček na ty různý věci. Jo. Paráda. Takže jestli by nebylo spíš bort udělat sekerku místo vozíku, protože bychom mohli udělat luky druhé úrovně a už bychom mohli takhle víc pomáhat hemimu. Teoreticky můžeme udělat i to, to je jedno. Klidně. Potřeba bude cokoliv, takže... Jsem si měl vzít... Čekej, mám, co já mám? Já mám minera. Jo, tak ten miner je aspoň dobrý taky. Tady na tohle tu obsluhu těch kilnů, pecí. Jo, kovárnu. Máme už 6 mědí, nebo ještě nemáme 6 mědí? Ne, já mám 3 bronzu. Máme 6 tinů teďka a teď máme první kopr. Potřebujeme 6 mědi, aby jsme mohli udělat kovárnu bez tisítelné. Jo. Tak tady máš 3 ty, 3 kopry a jeden ten. No, klidně běžte to. Nebo kam to hodit, hemi? Nech to klidně kam tady a běž to, běž klidně do toho, běž do lesa a já to tady začnu řešit. Já to tady budu vypalovat a obhospodařovávat. Tak, ještě jeden kopr a bude to. Tady máš tohle co teda? Jo, díky. Je to plný zrovna. Tak co, vypálí se nám to? Super. Máme 6 těch koprů, jo, teda. Takže říkáš, že potřebujeme kovárnu. A co potřebujeme na kovárnu? 4 uhlí, 4 kamene, 6 mědí.
Ještě dřevo. Takže 4 uhlí teďka budou potřeba a nějaký dřeva ještě. OK. Tak dřeva pořešíme. Jo, to metyka 3 dřevo, jo? Super. Jo. Dobrý. Já tady seženu zatím to. Ty prasata by to chtělo, že jak tady pobíhají, zbytečně se budeme muset potom bránit a... Tak je pozabijte, my si spawnu znova, že? Máme ten spawnovací kámen. Já tady přidám teda nějaký šutry ještě do toho, ať mám u sebe místo na tu výrobu. Paráda. Kolik máme to uhlí? 3. Budeme potřebovat ještě jedno, že? Nebo 2. 1. A 10 dřeva. Máš 10 dřeva, Tome? Budu mít za chvilku. Jdu ti pomoc. Jsem bundabančil. Zdrhám mi z perimetru. Počkej, já ho doběhnu to. What? Vždyť já to děláš to přesně. Tak, dostal dozad. Dobrý, a potřebuju ještě 8 dřeva. Říkáš, že v té studni... Peťo. No? Tak je ta studna, že jo, taková, tak ten dungeon, že jo? No, ty doly, no. Tak to musíš mít tam jakoby napsaný, jakoby... Wow. Tak, můžeme jít vyrobit tu kovárnu, mám ji vyrobit venku nebo někde vevnitř? Asi vevnitř. Tam jsme potřebovali rozšířit. Potřebovali jsme rozšířit baráček. Tak to postav venku, teď máme se nějak trpaslíka, takže... Jo. Tak dobře, teď nevím z jaký strany se to staví, ale... Asi takhle. Tak, 7. Crafting station needs a roof. Takže budeme potřebovat ještě tady udělat nějakou střechu nad tím, Tome. Lol, když těžíš v té studni, tak ti padá uhlí. Jo, to je možný. Jsem to tady postavil velice nezhledně, ale dobrý, už tady máme nějaký věci. Tak, otevřeli se nám nějaký recepty. Vidíte, že některý vyrábět nemůžu, protože nemám blacksmitha 35. A ani ho nebudu moct si expit, protože ho nemám selectnutýho, tudíž do něj nebudu dostávat žádný zkušenosti vůbec. I když budu vyrábět, takže budu moct vyrábět jenom ty věci, které nemají u sebe ten požadavek, jako třeba tuhle. No a samozřejmě není to tak, že by nemohli všichni dojít až nakonec a nemít nejlepší zbraně, i přesto, že nejsou kovář. Každá profese má svůj set, takže každá profese může vyrábět nejenom jeden, ale řadu různých vybavení, které jsou nejsou omezený jenom na kováře. Takže samozřejmě kovář toho má nejvíc, ale každá profese má něco. Tak, kovárnu máme, kuci. Co teď? Teď tady narvu nějaký uhlí ještě. A streamujeme, dobrý den. A my tady natáčíme, dobrý den. My tady natáčíme zrovna na Valheimu naší výpravu pro měď. Bacha, Petě, bude tady Lightning Infused Yellow Chicken. Jo. Kam výbuch? Tak, já teďka bych chtěl vědět, jak se třeba vyrábí bronzový hřebíky, protože vidím, že nemůžu pořád vyrobit, a takže když nevím třeba jak na to, tak můžu jednoduše tady do toho vnej napsat Nails, podívám se tady na Nails a zjistím, že abych je mohl vyrobit, tak budu potřebovat bronz, a právě bronz zjistím, že ho můžu vyrobit tady, takže na jeden bronz potřebuji ještě jeden kopr. Což tady snad Peťo, možná získám. Přemýšlím, že bych to udělal já, když mám toho blacksmitha, že to přijádu do blacksmitha, ne? Už rovnou. Jo, klidně můžeš. Jo, vlastně, tady taktika je, že se bortí veškerý strany a potom to spadne zbytek sám. Je to tak. Klidně tady můžeš vyrobit teda toho blacksmitha, tady máš kopr, tady máš nějaký tin, Tome, hodil jsem ti to pod nohy, jo, tady jo. Ještě vedle to kopr, jo.
A můžeš vyrobit klidně ty... Můžeš vyrobit klidně ty hřebíčky, anebo jestli si to chceš nechat na nějaký ty sekerky, nebo cokoliv, to je jedno. Zatím nemáme dostatek tý mědi, takže tady ti dám ještě další dva. Další dvě mědi. Bude ti jich stačit 20? Těch hřebíčků? Jo. Počkej, já... jsem si, že jo, že tam jich je 5 daných. Já se podívám. To je super ten vnej, takže já se podívám do kartu, nebo najdu si kart a zjistím, že jich potřebuji 10, takže stačí mi 10 hřebíčků. Bylo 100 krávky po 20, takže... Martin Vlás, další odběr na YouTube. Děkuju, borci. Vážím si všech, který dáváte samozřejmě odběry na YouTube. Už budeme mít 2000 za chvilku, což je famózní. Jo, tady máš tohle. Tak jo, mám. Otevřel se mi vozík. A teďka už jednoduše potřebujeme 20 dřeva. Takže jak jsme na tom? Vozík máme tady. Dřeva nám chybí 20. Takže jdu kácet. Dřevo mám. Těhodím. Super, 37, dobrý. Takže já tady můžu rovnou vyrobit vozíka. On se nám bude hodit. Dáme si ho tady a až půjdeme na příští výpravu, kterou třeba můžete vidět na tomhletom kanálu u nějakého příštího videa, tak si to zase samozřejmě všechno ukážem. Teďka tady budou zase nějaký videa z Valheimu, takže komu se to líbí, koho to neuráží, tak jste tady vítaní, nahoďte nějaký lajky, odběry, komenty, moc si toho vážím a uvidíme se u příštího videa. Dneska to tady takhle necháme, příštím díle se patrně vydáme zase někam dál a samozřejmě všechny moc rád uvítám na tomhletom serveru, kde můžete hrát zdarma a samozřejmě veškeré informace najdete na Discordu a jeho odkaz mám v popisku videa. Takže to je všechno, mějte se skvěle a čígo! Kluci, chcete se rozloučit? Zatím se mějte a hrajte s námi. Přesně tak.